Milí přátelé cest, už po sedmé bych velmi ráda přivítala Pavla Roška, našeho milého Pavla. Ahoj, milý. Já jsem chtěla říct ahoj, milý. Ahoj, Pavle. Ahoj, je to. Pojď u nás vítá. Jsem rád, že jste mě zase pozvali po roce. Velmi rádi. Byli jsi i diváky vyžádá. Nejenom námi, ale i diváky. Tak to mě těší a děkuju moc. Nás taky. Za ten rok se to hodně změnilo určitě v tvém životě a určitě venku v tom veřejném životě. Je to opravdu hodně, takže můžeme to spustit. Určitě. Jo? Takže v podstatě začneme o tom, co se stalo. Ano, co jsi prožíval. Ano. Takže vlastně, takže můžu, jo? Určitě. No, a kdo do toho? My se na to těšíme. Takže vlastně ten loňský rok byl dost pro mě náročný, až vysilující. Já jsem ho loňským roce doopravdy na sobě moc nepracoval, protože jsem svou veškerou energii věnoval tomu, aby jsem vlastně mohl zprostředkovat lidem tyhle ty záležitosti. Ale letos to je trošku nějak jinak, protože jsem dostal za vyučenou. A musím to trošku dělat nějak jinak, ale nebudu předbíhat, takže se vrátíme k tomu, jak se to stalo. Loňský rok doopravdy to tak bylo intenzivní, ale pro mě tak vysvětlující, že už ten konec roku, ty Vánoce a ten nový rok, já už jsem to jako nezvládal energeticky vůbec. Já tě zastavím, my jsme na tom byli úplně stejně, že to bylo, prostě bylo to tak řízený, víš? Tak, já si taky právě, to jsem si uvědomil později, že to byla součástí toho všeho, jo? Že vlastně to jsou ty přípravy na ty různé transformační procesy. A loňský rok, ten 2015, vlastně byl takový hodně velmi přípravný na tyhle ty roky, které přijdou, jo? No, teď žijeme v roce 2016, což je vlastně první takový stupeň toho přehupu k tomu, že se něco začíná dít. 2012 ještě nebyl ten správný čas, že? To ještě nic nedělo, všechno bylo malinko jinak. Teď přicházíme do toho bodu, kdy skutečně se to začíná hýbat. Takže to, k tomu se vrátíme později. Jo. Tak začnu tím jako novým rokem. Jako bysme si minulý rok šáhli na to dno úplně na to dno. No. A to dno bylo pro mě tak velmi silný, tak zničující, že jsem to opravdu měl na mále. Stalo se mi taková věc. Po Vánocích manželka s dcerou odjeli k babičce a jsem zůstal doma sám, takže jsem měl na domeček, že si tam jako nějak dám dohromady trošku, protože mi bylo zlé, všelijak možně. Tak jsem tam teda odjel, oni odjeli tam, já jsem tam přijel, tak nějak to na mě všechno padlo. Já nevím, co se to stalo a já jsem byl nějak úplně zase nějak dva, tři dny mimo. Prospal jsem je vůzně, jo, nevím, co se to děje. A pak vlastně už byl začal být ten Silvestr, ten den, jo, to 31. když jsem si říkal, co já jsem sám, budu tohle z toho, budu doma, tak nikam nejdu, že? Ani se venku už začaly odpoledne bouchat ty rachejtličky a tak dále. Já jsem říkal, to nemám fakt na to náladu, zase jsem si zalezl do té postele. No a najednou přišla, mě to znělo tentokrát jako telefon, ale koukám po telefonu, telefon to nebyl. Takovej podobný tón jako volání. Jo. Mm-hmm. Tak jsem koukal, kde to, odkud to mě, a nejednou jsem říkal, aha, to jde zevnitř. Jo. Jak jsem byl rozespal, jak jsem unavený, tak jsem si neuvědomil, že to šlo zevnitř, jako, jo, že jsem slyšel jakoby vnitřním hlasem. Hlas nějaký, který mi říká, prosím tě, přijď sem za mnou, ke kostelu, ke hřbitovu, na naše obvyklé místo. Ale já jsem nevěděl, kdo to je, že říká naše obvyklé místo. Já jsem měl obvyklé místo s nějakýma lidma z vesmíru dřív, ne teďko domluvený. Jako, jo. Tak to bylo velmi zvláštní. Tak co jsem mu, tak jsem říkal, tak já teda jdu, koukl jsem na hodiny, bylo asi 9 hodin večer. Začala být tmá, už byla tmá, pytli, dětská už stříle rehytla. Já jsem to vzal okolo, kolem toho kostela zadem a přicházel jsem právě od těch polí k tomu hřbitovi, kde jsou takový řady tují. A už jsem koukal z dály, říkám, tak to není takový čení volání, co tady mám být. Tak jsem se pomalu blížil a protože jsem byla noc, tak jsem foťák nevzal, protože ta zrcadlovka v noci moc nefotí, tak jsem si vzal jenom mobil do kapsy a tak jsem říkal, tak co. Vytáhl jsem ten mobil, už jsem se blížil, ještě se nebyl tak jsem cvakl. Tak jsem říkal, to je jako zvláštní, jak jsem cvakl ještě víckrát. Koukal jsem, jestli on na to nereaguje, ta postava, která tam stála. No, tak udělal jsem cvak a on takhle ukázal rukou, takhle. Ta postava měl dlouhou ruku, tak
ukázala to ke mně, jako, jak to znamenalo pojď. Jo. No já jsem teďko přišel, přicházím a to mě začalo, úplně jsem se jako vylekal, že jsem viděl postavu, kterou jsem ještě nikdy v životě neviděl. Takovýho typ mimozemšťana. Jo. Na to jsem si uvědomil, kdo to je. A kdo to byl? Protože se mi to podařilo vyfotit několikrát, jo. Tak mám celou řadu snímků, který diváci potom, jo, v tom filmu. Výborně. Tím týdnem vlastně začal ten loňský rok. A ten, který mě navštívil, se představil jako Rajthor. Rajthor? Já jsem mu říkal, jak Rajthor. Tak on se tak představil, takhle mě položil ruku na rameno. A on byl celý takový namodralej a mně už to docházelo. Teď jsem si vzpomněl, že jsem nedávno o tom slyšel, že to jsou ty Blue Avians, ty ptačí lidé, ty muži, jo, ty mimozemšťané, kteří momentálně převzali veškerou agendu ochranou nad naší planetou, protože ty, podle nich, ty šedí, kteří to měli správně původně spravovat, to děsně zanedbávali a využívali to pro sebe. Takže oni, jak se říká, vyšoupli a teď přišli na jejich místo to napravit všecko, ty správní. On byl poměrně velký, já jsem byl překvapený, že vždycky jsem zvykl, že ty mimozemšťané byli malí, jo, většinou takový menší, ale on byl fakt velký, on měl tak 2,5 až 3 metry. Jo. Na té fotce, musím říct, aby se ty lidi nelekli, že to je nějaký demon, protože mu svítí oči, jo. Jako nějak baterky. Žlutě? Takže on takhle svítil, protože jsem na něj zablikal, jo? Samozřejmě tím, jo? S tím bleskem, tak mu takhle zasvítili. A je krásně vidět na něm na těch fotkách, že má ten zobáček, že má ty peříčka na hlavě. A bylo zvláštní na něm, že on na mě mluvil jakoby vnitřním hlasem. A to, co ještě mi říkal, tak mi ukazoval. Takže jsem viděl nějaký komunikace vnitřní tohleto, a ještě mi ukazoval rukou nějaký symboly. Nerozuměl jsem tomu, ale on koukal, pak jako, jo, když se mě dotkl to, pak jsem najednou cítil takový propadnutí se a říkám si, že to tady zase, jo, že jdu. No nešel jsem. A jenom jsem najednou, jo, ztratil mě vědomí, nevím, povím o času, co se to vlastně stalo. Najednou jsem se probral a vidím, jak on mizí. Tak ještě jsem ten mobil, tak jsem ještě za ní cviknul. Naštěstí poslední snímka je už jenom, když on se změnil s takovou fialovou kouli, která odlítla. No, bylo zajímavé to, co on mi říkal. On mi říkal, pane Pavle, tak jako slušně, jo. Že mám nějaký zdravotní problém, že jsem v nějakém bodu, kdy se na mě tlačí nějaká negativní bytost, která mě snaží se nějak zmanipulovat, abych už něco nedělal, jo. Ale že oni to nechtějí a že přímo Galaktická rada se rozhodla mě v tomhle směru poslat a proto za mnou poslali. To nedělají běžně. A on přilítnul až na zem přímo ten, jinak by to byl šediváček třeba, jo. Oni používají na všechno sluhy, jo, roboty. A on přišel osobně, tak to bylo asi důležité a mi říkal, musím pokračovat dál v práci. Takhle umřeš. On mi řekl, takhle umřeš. No a jsem měl tady ty bolesti, ten žaludek pořád. To se mi to vracelo po těch útocích z toho předešlého roku, já jsem se toho nemohl zbavit. No a on se mi tou rukou dotkl tohleto všechno a a já, když jsem se potom probral, jako z toho byl pryč, tak mě to přestalo všechno bolet. Filip, on ti to odebral. Ale ještě musel odebrat něco, protože se manželka se divila, že jsem měl tady přes rameno, jak mi položil tu ruku, tak tady přes rameno jsem měl 2 měsíce červenou čárku a pořád nechtěla zmizet. Jakoby srostla jizva. Tady přes rameno. Jo, tak. A byl jsi u toho vědomý, jak ti operovali? Tenkrát... No ten Silvestr. No to... Ještě odebrali tu bolest a tak? No to přímo takhle, on to takhle udělal, jako. On přímo byl tím pověřený, jo. A ty jsi vlastně, to jako vnímal? Já jsem to přímo vnímal. No ale to upadnutí jako do zvláštního takového stavu, to bylo spíš jako takový jako vytržení, jo, zvláštní, jo. Mm-hmm. Jsem nevěděl, co se tu děje najednou. No všechno se to se mnou motalo, točilo. A cítil jsem takový zvláštní start. Novou příliv, nový energie. To se mi stalo v tom 93. roce, když jsem byl na té obrovské lodi, kde jsem byl 3 dny a když jsem se vrátil, tak jsem byl tak nastartovaný, že mě ty lidi vůbec nechtěli poznat. No, nemohli, že jsem se jakoby nějak i proměnil fyzicky. Teď se to stalo taky. Já jsem vlastně jakoby loni, byl takový oplácaný a to všechno. A jak jsem se tohleto změnilo, že se mám nastartovat, že se mám zpamatovat, tak mi to tak do mě vstoupilo doopravdy, že jsem řekl, tak to už je vážný.
takže musím dělat to opravdu. Jak jsem se tomu začal věnovat, no a začal jsem zpátky jim říkat, co ty děláš, vždycky jako upadáš zpátky do těch jako starých modelů, jo. Musíš dopředu nějak, jo, tohle stojí. No a jsem říkal, to nějak nezvládám. Říkal, všechno zvládneš. Teďko přichází všechno. A pro všechny lidi, kteří tady mají dobrou vůli a chtějí něco udělat, tak jsme pro ně připravili speciální energie. Jo? A jedna z těch je ta, kterou teďko jsem já dostal. No. A to mě vlastně srovnalo. A já jsem se zase probudil a nastartoval tak jako přesně v tom 93. roce. Začal jsem znovu pít ty šťávy, jíst tu zeleninu. V podstatě musím říct, že mě vyhovuje víc jako nejíst jídlo. Teďko v současné době jsem v takovém stádiu energeticky, že mě stačí jenom se na to jídlo dívat. A už jsem doma jen dokonce sedím s manželkou, třeba jíme a oni jedí a já sedím tam s ním, povídáme si a na moje brknu s nima jako na jedenej. Jo? A fakt to tak je. Jo. A samozřejmě to určitě ty lidičky. To je o energii, viď? No, je to o energii. A potom, že to můžeme všechno změnit. Všechno máme v hlavě, i to nastartování vlastně. Jo, já jsem potřeboval impuls, ale stejně to musíme udělat všichni sami. Jo, pracovat. No já jsem teda zhodil 24 kilo. No od tohohle dna, jo, takže jako dopravdy. Ale aniž bych chtěl, manželka mi nebo přátel mi říkají, prosím tě, jako, co děláš, nehubni. Já jsem říkal, ale to já ne, to příroda chce, aby se to tak, jsem tak jakoby naladěný, řízený, že to tak musí být, abych dělal něco, co potřebuju. Taky máš mnohem víc energie, když si no, to pamatuju z minulého, to se nedá vůbec srovnat. No. I tak, jo, jako přesto, já jezdím hodně na kole, jo, takže já jsem všude tam vidět na těch kolech a já mám teď takovou sílu, že jedu víc kilometrů než dřív. Jo, na tom kole je v pohodě. No a takže se mi vlastně zase vrátil zpátky život. Děkuju. No opravdu, se mi to vrátilo všechno zpět a já jsem začal znovu. Teď jsem se toho pustil a oni mi slíbili, jo, že za to, že tak dobře pracuju, jo, v tomto směru, že můžu do další let být jistý, že mi pomůžou. Jo, jako v tomhle směru, jako mě uklidnili, že to děláme dobře i tady jako všichni a že tak to má být. A se to má hřinout rychle dopředu. Nemáme se zdržovat příliš. Jo? Máme na sobě víc a víc pracovat. No, to mi všechno řekl, mě to bylo úplně jasný. Já jsem věděl, že bez toho práce na sobě nemůžeme ani se pohnout z místa. Jo? Taky jsem to začal vidět, že opravdu ty výsledky jsou. A od té chvíle, kde on jako říkal, když uděláš zase tu změnu, tak se ti otevře další jakoby, svět. A já teď zjišťuju, že čím dál tím jako víc vnímám ty dimenzionální sféry. A že už na ně koukám, jako byli normální. Já už dneska ty lodě, který jsem jako horko těžko sledoval, když si nestíhal, tak už ani nemusím, oni lítají sami. Jo. A oni už, jo, tak jako okolo, že už ani nemusím snažit, že jsou viditelní. Spousta mých přátel, já jsem tam nedávno mluvil s kamarádem, mám taky nic neviděl. Takže já teďko, asi to je tak, já vidím... Tak to alespoň fotíš, aby to lidé tak, potom mohli já vidět. Já vidím do té dimenze proto, že jsem byl vybraný, vlastně to bylo naznačeno, abych to těm lidem zprostředkoval. Je to vlastně to, ten důvod, proč jsem i tady zase, jo? Protože tento rok byl opravdu velmi, velmi zajímavý. Jak dlouho ti ten restart trval? Týdny, měsíce, do jara, nebo jak jsi to měl? No, od toho Silvestra do půlky února. Ale to bylo takový opravdu neustále, každý den na sobě pracovat. No, tohle všechno musel jsem neustále, jako, aby se to... Trvalo to nějak, nešlo to hned, protože hodně lidí si myslí, že udělá jako tvrdinka. Ne, to jsme tak zanesený a vším možným za ty věky. Ale my jsme byli tak vybitý. Vybitý, vyčerpaný. Že teďko jako se to naštěstí obrací. A obrací se to v pozitivním směru i pro ty lidičky okolo nás. Konečně dobrá zpráva. Těch zpráv jako je tady poměrně dost. Jednak se ty dozory tady změnily, jak jsem říkal, to je jedna věc. Druhá věc je to... Čili když to tak teď můžeme porovnat, jo? Dříve, dejme tomu, tady bylo 50% vlivu temna a 50% světla. Jak to vypadá k dnešnímu datu podzim 2016? No já myslím, že to už se to tak trošku jako přehupuje, že to temno teda sice tady má ještě pořád velkou moc. Hodně kope. Hodně to vidíme. Asi o to víc, když mu právě cíli protože cítí, že jako je, končí jejich doba.
To samé cítili ty mimozemšťani, ty předešlí, kteří jako opravdu za každou cenu se snažili ještě něco urvat z nás lidí, no, když to tady museli opustit, že? Takže to přesně tak to je. No a opustit to museli, a protože oni jsou vlastně teď braní přes to síto. Galaktická federace, jak mi bylo naznačeno, vytvořila kolem země koule takovou zónu, takový pásmo, takovou síť, krz kterou nemůže nikdo dovnitř, jako z těch mimozemšťanů, a nikdo zase, který tady jsou ven, aniž by neprošli kontrolou. O, že oni to chtějí mít pod kontrolou, chtějí jednou pro vždycky ty temný lidi jako otať přesunout tam, kam patří, jo? Ne do našeho světa. Mluvíš o tom, že to takhle řídí Galaktická rada, kde jsou vlastně všichni možní mimozemšťané, mistři, archanděle a tak. Všechno to obrovské společenství, které opravdu se pravidelně schází. Že by konečně teda nás začali respektovat a opravdu nám začali pomáhat. Ano, protože my jsme si to museli vybojovat. Hodně lidí muselo opravdu pracovat na sobě tak až moc, jo, že oni teprve si toho všimli. No. Že je potřeba na sobě pracovat. Když se mě ptá, jak se to může stát, že si ti všimnou. Já jsem říkal, musíš jít tak jako tak myšlenkově a tak fyzicky, že opravdu, že to je na tobě třeba vidět, tak si ti můžou všimnout. Oni nepřiletí jakoby jen tak. Jo? To člověk musí mít nějakou dispozici k tomu země. Tak takhle. No a oni když vlastně to přehodili všechno, tak začali vlastně odstraňovat ty temné zóny, které nám tady byly nasunutý, aby nás brzdili, jo, těch negativních, a brali nám tu pozitivní energii vlastně vnitřního vesmíru, která nám přinášela ty pozitivní vibrace, a oni nám ji odčerpávali, proto se to lidstvo jako pomalu rozvíjelo. Tak opravdu ty zóny už ustoupily snad úplně mimo dosah, takže ta energie sem přichází, je to vidět každým dnem, jak doopravdy sem přichází a víc různých podnětů, impulzů, lidi se probouzejí, jo, i starší, kteří dřív nemohli. Já jsem tak překvapený, že tam i u nás na té vesnici se objeví lidi, kteří ještě nedávno neuvažovali takhle. Najednou to jde, přemýšlej, otvírají se i ty obyčejní lidi. A u těch se má začít. Oni říkají, to je to nejdůležitější. Právě ty normální obyčejní lidi jsou nejdůležitější pro ten rozvoj. Protože jich je nejvíc, jo? To je masa. A ty se chtějí učit, ty nechtějí manipulovat, že? Když to ty, který by se ukázali takhle, jo? Tak ty by to zase nějak zneužili. Tak oni říkají, ne, my to uděláme jinak. Tentokrát to bude opravdu jenom takhle. Setkáme se jenom s tím, kterým potřebujeme, jo? A ostatní oni sami už udělají. No, že to přijde, že ty lidi se musí rozhoupávat. A lidi se rozhoupávají. Já jsem tak opravdu nadšený z toho, jak to vidím kolem sebe. Jo, takže mě to dává mnohem víc a větší chuť ještě do toho víc jít. Tak jsem říkal, já třeba ani tam nemluvím o těch věcech v tom místě, kde byli liště. Já jsem říkal, tak možná teď přichází ten čas, jak přicházejí ty energie i na tu vesnici. Tak začnou třeba i tam, protože měli bychom začít každý tam, kde jsme. Jo, pokud bylo možno nejdřív u sebe, že? A pak teprve u těch sousedů a tak dále. Já jsem teď pracoval na sobě a myslím, že nejvíc čas začít pracovat i po této stránce, což je u mě překvapující. Já jsem se mu trošku bránil. Jo. Ale oni si přejí, aby opravdu všechny sféry lidí dostávali ty pravdivé informace. Mladí, starý, nejstarší. Ty jsi říkal, že se pracoval na sobě. Co si pod tím divák může představit? Jak se pracuje na sobě? No, jak se pracuje na sobě? Tak jednak se člověk ovládá, snaží se nějak ovládat energeticky, to znamená, jednak mám zkušenosti z té jogy, z těch cvičení, takže jsem začal znovu počít, jo? Nebo měli bychom používat ty koncentrace, ty vizualizací, dokázat si to dokonale představit, protože nejdůležitější na všem, jak říkají buddhističní mistři, je ta představa, když ti vidíme všecko, jak to běží, tak je to skoro hotový. Jakoby ten film, jak si představíme to vizualizaci. Jo? Takže si představuju, jak třeba, jak přichází pozitivní energie, jak vytlačuje země tu špatnou, teďko nenechat se zaníst dalšíma informacema. Já třeba nemám televizi vůbec, nepouštím do sebe tyto věci, nekoukám příliš na internet, jo? Snažím se tak nějak nebýt zanášený těma věcma, protože to trošku brzdí člověka. Jo? Nejlepší je to, co vychází samo z nás zevnitř. Jo? To je to nejdůležitější. On říká, že to je správný postup.
Jo? Takže vždycky, jo? Takže se zabývám hlavně jako těma vnitřníma procesama. Jo? Pak teprve těma vnějšíma. A třeba koriguješ i to, co si myslíš, že už je třeba na sobě změnit, jako třeba povahově, myšlenkově. No jasně, no. Pořád máme co měnit. Já si třeba sám teďko víc uvědomuju, jak jsem taky někdy jako příliš negativistický, že se ne. A jo, dneska už to nechávám, jo, proč ne? Nechávám otevřený ty možnosti i těm ostatním lidem. Jo? Takže takhle, myslím, že to jsou procesy, kterýma projdeme všichni určitě. No, nebo většina už možná to má za sebou. Ty lidiček tady u nás. No. Takže když to vlastně srovnáme s minulým rokem, tak letošní rok je rok změn a restartu pro tebe? Pro mě určitě restart. Já to cítím tak, že teď jsem tak jako nastartovaný, že bych skutečně byl, jo, jsem schopný a odhodlaný udělat už cokoliv a už cítím, že už není žádná překážka. Překážky jsou jenom nás. Přesně tak. Takže když je, jak se říkáme, odstraníme, tak není žádná překážka. Oni nám nekladou žádné překážky, to si děláme sami my. A je to docela mrzí. Já jsem se potom kdysi dávno bavil s jedním z těch mimozemšťanů, tak lidsky jsme se bavili o těch postojích těch lidí. A on říkal, ty lidi se jako zbytečně, buď se teda hodně nadsazují, pak jim to nejde, že si myslí, že jsou jakoby někdo víc. No a potom je to zklamání takový, jo, že to nefunguje. A nebo dneska, nebo jsou lidi, kteří opravdu jsou příliš skromní, jo, že neumějí jakoby prodat, že ten člověk by se měl naučit být v té rovnováze. Přesně, umět pracovat na dvou stránkách. Pokud chci se nějak vyvíjet, tak musím nejdřív zvládnout tyto věci. Jo. Ano, sebeláska rovná se láska k druhým. Ano, přesně, lidi se totiž nemají rádi. Podívám a nebo se naopak přeceňují. No. Já jsem kdysi právě se o tomhle ten bavil a bavili jsme se o těch zlozvicích lidských. A oni říkají, toto všechno v našich světech neexistuje. Toto je všecko neúcta k životu. A já jsem říkal jako cigárka a oni říkají, přesně to. To je neúcta k životu. Takže jako vážení přátelé, někteří si to uvědomte, protože život nám byl daný proto, aby jsme se vyvíjeli, sami jsme si to vybrali, nastoupili jsme tuto cestu a ne, že si ji najednou budeme brzdit a vracet se zpátky. A to není plán, to není vůbec plánu. Takže proč si myslíš, že my tady máme lidstvo takovou hlubokou neúctu k životu? Protože to se projevuje ve všem, že ničíme planetu, že jo? Jsme nečistotní, prostě jsme nepořádní, čili zamořujeme prostředí. A vztahy máme příšerný. Proč to tak je? Já jako si myslím, že právě ty systémy, ty ovládací systémy, které tady fungovaly předtím, že válka po válce, že všechny totality mají právě ty chutě nás takhle zmanipulovat natolik, že už nevíme ani sami, co jsme, kdo jsme, kam jdeme, co chceme. Jo, už sami sobě přestáváme měřit. To tak dlouho do nás zůstili, že hodně lidí jako to tak přijalo. I to tím systémem, tou vládou temna, které vlastně ale oni taky jsou pod vládou toho temna. Má úplně jiný postoj k životu? To temno vlastně jako má samotný temno, jako má tu neúctu k tomu životu. A to se snaží jakoby rozsývat. Přesně tak. To lidstvo. A my to máme v sobě, kteří se nechají, jo? Takže neměli bychom se nechávat, protože víme to, jak ty manipulace, jak to dochází, co se dneska v dnešní době děje, co jsme dovolili vůbec. No, takže, ale to už je minulost, tomu se nemáme vracet, i ta stará karma, to už všechno neplatí, je potřeba dívat se dopředu. Tak, no, a pořád jsme jít dopředu, viď? No, jít dopředu, pořád na sebe něco dělat. Já třeba jsem se dokonce rozhodl, že sám podstoupím několik různých školení, cvičení. Musíme se neustále co učit. Mě hrozně oslovil teď ten Don Sergio. Mm-hmm. Od Peti Chobota? No, od Peti, co vlastně jsem viděl tady na vaší televizi. Tak jsem vlastně moc líbil. Já jsem ho sledoval před těmi lety, ale já jsem nikdy nějakým způsobem k tomu to neinklinoval. Jo? I když to šamanství jakoby trošku sobě mám. Jo? Já používám ty prvky, zjistil jsem, co oni všechno používají. A mě bylo řekno, hele, nechce se to naučit pořádně. Takže jedu. Jo? Já doufám, že to setkání příští měsíc bude s ním pozitivní. A já doufám, že se tam i podívám, no, protože oni mě vždycky někam pošlou.
No, tak když už to udělal jednou, tak si myslím, že to udělali klidně i po druhý, jo. Protože mi to nějak přišlo, že by se to měl doučit, doškolit. Jo? Takže to jsou věci, které bychom měli. A můžem, kdo může, ta by měl na sobě něco změnit. Jo? Takže tohle, já se třeba vyškolím, abych mohl víc pomáhat. Cítím jako takový důležitý, jo? Jako důležitý, jako aby to bylo opravdický, tak něco se naučit. Vesmír se pořád vyvíjí, jo? Ty myšlenky, my se pořád měníme, potřeba se k tomu dát, ty informace právě přicházejí čím dál ty intenzivněji. A to je dobře. Prosím tě, a máš nějaké zprávy, že by konečně už se lidstvu zjevili? Jak to tam nahoře vidí? Kdy to, já vím, že to záleží na našem vědomí, až lidi tak trošičku pustí ty svoje obavy. No, ono to lidstvo těch obav už tolik nemá. Já si myslím, že to jsou umělé obavy, které nás neustále jako nějaký ty vládnoucí síly jako drží, aby to nemuseli úplně jako přiznat. Takže ty obavy jako jsou taky. Už není třeba, není se čeho bát. Oni nejsou ti, kteří by sem přišli drancovat, likvidovat. To je jenom to strašení. Protože pokud se přidáme na jejich stranu, tak to zlo se stane mít nad náma moc a to oni nechtějí, že? Takže se budou snažit nás udržet v tomhletom. Ale nedejme se. Spojíme se, když je potřeba, tak lidstvo se umí spojit. Já si myslím, že ještě nepřišel ten správný okamžik, ale blíží se to. Já, když se na to podívám, co se všechno přibližuje, tak ze svého pohledu mám největší zkušenost s těma loďma, jo? S těma mimozemšťanama. Že ty lodě a ty mimozemšťani, že tento rok jsou tady intenzivnější. Víc a víc. Jo? I ty moje snímky, které potom jako diváci můžou vidět nakonec v tom filmu meditačním, bude vidět, že doopravdy to je hodně. Dřív tady lítali 2-3 lodi, když jsem fotil, byl jsem rád, jo? Ale dneska už jsou pozorování, kde třeba jich 50-100 najednou. Tak lítají a pak najednou zmizejí. Jo, odnikať přicházejí. Já jsem o tom přemýšlel, proč to tak je, a že ta brána tam je jistý. No a nakonec jsem se dozvěděl v podstatě, že to je ta brána, jedna z těch brán, kterýma oni přicházejí z jiný dimenzi do našeho světa. A já jsem přímo tam v té ráně, já jsem netušil, že jsem vlastně u té brány, kde vlastně celý vesmír sem posílá ty lidi. Oni sem přicházejí denně nějaký limitovaný počet. 20-30 tisíc denně. A co tady dělají? Koukají na nás. Chodí mezi náma. A to je baví? Pozorují. Oni studují naše povahy. Naše, jak se chováme, co děláme v kritických situacích, někde schválně vyvolají různě a tak dále. Jo, jsou tady mezi náma, ale čím dál ty intenzivnější. A to vyhodnocují, aby prostě viděli, jak nám konkrétně pomoct. A přesně. Oni to tady už se nechtějí pouštět ty roboty, protože ty roboty jenom natáčejí a jenom něco nedělají konkrétní a bez těch emocí. Jo. Oni potřebují chytit všechny ty emoce těch lidí a tak dále, takže musí zase přijít lidi. Jo, takže přijdou ty mimozemšťani, kteří jsou jako lidi, jo, kteří tomu rozumí, kterým jde konkrétně o něco, jo, a teď už to jako dělají. Jo, takže oni sem přijdou, mezi náma sledují a když odejdou, tak vlastně už vidí přesně, jaký jsme, co jsme, protože u nás se šíří taková chiméra, jo, jaký jsme lidi, protože vlastně jako člověk, pokud bychom zvládli všechny síly energie, tak máme mnohem víc síly a schopnosti než samotní mimozemšťani, což je velmi zvláštní. Dokonce člověk má tak velkou silnou schopnost je dokonce i ovládnout. A mimozemšťan není nic zvláštního, to můžete přečíst. Jo? Tak jakoby telepaticky můžete se do něj podívat, můžete o něm se dozvědět všechno, tak jako to dělají oni u nás. Oni nejsou nic zvláštního, protože jsou pořád na stejné hmotné úrovni jako my. My jsme pořád ve stejné úrovni, jo? Jakoby hmotný. I ty mimozemštění, ty strážci, kteří tady kolem nás neustále lítají, jsou ještě pořád v tom fyzickém světě, že? Ty, kteří už nejsou, kteří jsou na té vyšší úrovni, to už je to světlo, je ta čistá podstata. Ale ta se sem čím dál tím víc přibližuje. Kolem Země se vytváří zvláštní schruky duchovních energií a to přitahuje z celého vesmíru bytosti se podívat. A zapojit se přímo do toho. Vytvářejí kolem nás, kolem ty planety, takovou zvláštní jako ochranou zónu energetickou, která, i kdyby se snažili stříkat cokoliv, jakkoliv nás odizolovat od toho příchodu těch energií, tak se to zkrátka nezvládne. To je tak obrovská věc, že to tak sem přijde a přichází to každým dnem.
Takže z mýho pohledu, když se podívám od roku 93 do dnešního roku, tak jak to narůstá. Já můžu říct sám za sebe, že... Návštěvnost narůstá. Návštěvnost, zájem. Sledovanost narůstá. Sledovanost, vývoj lidí. Ochrana. Ochrana lidí. Podpora. Podpora. Všechny ty základní věci. A do budoucna přijdou i konkrétní změny. Protože nejdřív to musíš jako vypozorovat, jak se můžeš potom s tím tomu zachovat, nebo jak s tím zacházet. Já si myslím, že jim všichni říkáme, já vždycky často říkám, pojďte sem do hmoty, si to prožít, abyste pochopili, nejenom jaký máte udělat změny, ale jak je to tady pro nás těžký. Jo? Kdo tomu dostaje v tom nežije, tak tomu neuvěří. Tam nahoře si řekneš, stačí pomyslet a děje se. No tady pomyslíš a nic se neděje, než se to v té hmotě hne, no to přece trvá. A kolikrát je to ještě opačně, ještě se najednou zrodí protisíla, od někud se sebere, která ti to zablokuje. Říkám, pojďte si to prožít, pojďte sem a pak se budeme o tom bavit. To je přesně jakou ono. My konkrétní pomoc potřebujeme. Tak možná proto jsou tady tak obrovské výsadky, protože si to sem jdou prožít, aby věděli, jak je, nejenom, že to tady je těžký, ale jak postupovat dál. Že ten odpor v té hmotě tady je obrovský. Stále ještě tady je obrovský odpor toho systému. Ty něco vymyslíš a co první přijde překážky. Tak se teď pereš s překážkama, tam nahoře ve světle se něco vymyslí a děje se, že jo? Okamžitě se děje. Tady se nic vymyslí a něco se vymyslí a nic se neděje. Oni tam žijou, my jsme tady na školení, že? Takže tady se něco musí dít. No, svým způsobem. Já vím, ale čím je ušlechtilejší myšlenka, světelnější myšlenka, tím je větší odpor. Tím to trvá díl. Tím to trvá díl. A může tady, lidi... Když vymyslíš nějakou chujovinu, tak se to děje skoro hned, protože tě to všichni podpořej. No, není to tak? No, ale tohle to zase, když to lidi jakoby ze sebe dostanou, tak to dostane nějakou hloubku, nějak to do nich zakoření a je to tam potom stabilní v nich, jo? Když to ze sebe jakoby vydolují někde. Někde to tam všichni máme v sobě. Jo? To jo. Proto jsme tady, že jo? My se tady zocelujeme. A tady se každý zocelí v tom světě, právě, který je takový, jaký je. Ale mám radost z toho, že prostě ty potvrzuješ nám všem, že opravdu nás vzali konečně za to. To je volání, roky všichni voláme, sem na zem si to vyzkoušet, abyste pak viděli, jak nám můžete pomoct. Protože všechno, co jste na nás vyzkoušeli, nefunguje. Prostě to nefunguje. Tady to je jiný, tady v tom terénu je to všechno jiný, chová se to jinak. A teď je vyhrocená situace, protože to temno kope. Tak o to je aktivnější. Oni prostě neustále jsou v pohybu, v pozoru a nenechají těch chvilku vydechnout. Viď? Teďko jo, no. Velmi zajímavé, že se o tom začal mluvit. To přesně se stalo tohleto, že 2014, poslední velký shromáždění Galaktické federace, kterého jsem byl já účasten, a nebyl jsem tam jenom já, byl tam víc Čechů. Jo? Jako pozorovatelé pouze. Kde se o toto mluvilo, a dokonce jeden z Čechů, tady Pražák, nebudu zatím jmenovat to jméno, on si to tam nepřeje, jo? Já jsem z Prahy, řekl, jo? Ne, já jsem to věděl. Jo, já si dělám legraci, posledně pokračuju, teď mě znáš. Jasně, no. Ten jim tohle to řekl do očí. Pojďte si to všechno vyzkoušet. Jo. Vám se to tady krásně povídá. Přesně. Vy si tady lítáte v ráji, z našeho pohledu. Přesně. Ale my tam dole žijeme, my to zkoušíme. My tady máme peklo. No, my tady máme peklo, které jsme tady mít neměli. Na počátku všechno výborně bylo. Výborně. Tak. No. Říká, a které jsme ani my nezavinili. Ani my nezavinili. A tohle to jim začíná docházet, oni o čem se začali konce přemýšlet. Ano. Jo? A bylo odpovězeno. Bylo dokonce odpovězeno. Přímo určený člověk, který v budoucnosti bude ten zástupce v té Praze. Který se tenkrát dovolil to říct přímo do očí tomu nejvyššímu. No? Tohleto. Říkal, my to můžeme zabalit klidně. To bylo velmi zvláštní. Já jsem byl tak překvapený. Jo, když mu to tak přímo dotekl. Každý by se třeba bál mu říct takovou pravdu. Takový bytosti. A oni tak přemýšleli najednou, jako jim to řekl. Tak otevřeně na tom. Tak se začali, tak dali hlavy dohromady, ty mimozemšťaní. Odešel jeden a říkal, není problém. Jakože byl napojený někde, spojený s nějakým stvořitelem, nebo jak to bylo, nevím, jo. A on říkal, jako nejvyšší jako souhlasí. To znamená co? Půjdem dolů.
No a od té doby vlastně jsou ty 2 roky, kdy oni intenzivně tady jsou. A do konce letošním roku i ten, který se bránil tomu, ten můj kontakt, ten člověk, který tam pořád lítá, každý ano. den, každý den se v ním jakoby v kontaktu tím, že chodím na jeho místa, on stojí, on lítá nade mnou a já stojím pod ním. Jo. A tenhle ten člověk už to bere za svý a rozumím, já mu posílám tyto zprávy. Já se s ním bavím jako s tebou a všecko mu říkám a on to poslouchá. No a on se mi začal teďka ukazovat. Já jsem mu říkal, co je to platný, že tady seš, když tě nemůžeme vidět. Jo? Že tě vidím jenom já. Jo? Ukaž se, udělej něco, přijď na zem, jo? Máme tě rádi. Já mu vždycky říkám, jako, že ho mám rád jako přítele. Já mu vždycky říkám, když tam přijdu, tak cinknu. A říkám, příteli, jsem tady. Jo? Vždycky se představím, kdo jsem. Důležitý je to celé jméno narození i datum, jo? Protože to pod tím letem jsme někde v té... Zakodovaný věc? No, vlastně v té, jak se mu říká, to je ta... Akašická kronika. Tak veškerý ty údaje jsou tam a pod tím letním kódem jsme tam vedení. Jo. Takže já se představím, že jsem to já. On to ví, že tohleto. A říkám, pojď už dolů. Pojď se mi sem představit, ať seš, doseš. Já se tě nebojím, protože kdybys byl špatný, tak už jsi mi dávno ublížil. Jo. Takhle s ním vždy mluvím. Jo. Protože on tam je furt a v tolik let už by dávno mohl cokoliv, že? Mohl mě 100krát uníst, mohl mě dělat co? Nic. Vždycky jenom tak jako cítím takovou radost, že kdykoliv přijdu, tak on už sám cítí, jak mám k němu ten vztah, že jak tam přijdu, tak už to. A on už okamžitě přiletí. Proto mám na těch fotkách tolik, protože on se mi už nebrání. Jo? Já jsem za těch 8 měsíců udělal asi 20 000 fotek. To znamená, že vlastně celkově ten archiv už velmi roste, což teda jako už nepováženo. Tolik fotografií, to něco znamená. A oni říkají, to znamená to, že to je jasný důkaz, že jsme tady furt a že jsme tady takovým čtu a tohle a ty to právě ukazuješ. A ty jsi naštěstí nějakým způsobem se sumíroval, dal dohromady a po našem rozhovoru si na to můžou diváci kliknout a projít si různýma... Fotkama, já jezdím na tyhle akce, mám přednášky, jezdím Prachatice a jezdím tam Nový či na Boskovice, různý města, kde mám přátelé, kde jsou výborné skupiny lidí, jo? Kde se jedou tam popovídat s těma novinkama. No a to jsou právě takový ty jakoby první místa, jo, které se schlukují ty lidi. Tam v Prachatici třeba byly 4, 5, nebo 40, jo? Jak vidím, jak to krásně, jak to roste. Jo? Je čím dál větší zájem? Čím dál, tím větší zájem všude. Jo, opravdu, ale jo, s mladýma dětskama to je problém. Jo. Ty moc na to nechodějí, na tyhle ty věci, ty starší, jo, ale no, tak oni taky přijdou. Ty jsou už rozmazení Star Trekama a podobně. Ale ne, a vězdnýma válkama. Každý jsme na nějaký frekvenci, na nějaký stupni vývoje a oni bohužel jsou teďko tady, že to na tom, takže proč ne, jo. No, takže já abych se vrátil k tomu, tomu mimozemšťánkovi, který tam vyskakuje z té lodě a který mi ukazuje další a další věci. Jo? A on říká sám, už to bude. On mi říká tohle, už to. Já říkám, co, kdy bude, jako, jo, kdy přijdete v nějak pořadně. A on mi říká, jako, už to bude. Takže já sám jak cítím, jak to narůstá, tak já to vidím tak rok, 2, víc ne. Já sám cítím, že to bude tak... Ne ve velkým, zatím to začne tak... Pozvolná, ale pozvolná, jistě. Pozvolná, jistě. Jo, už jsem příští rok. Slyšela jsem víc takových podobných informací, ale to slyšíme každý rok. To slyšíme každý rok. Ale je tady velká naděje tím, že sami opravdu si to zkouší, jaký to tady je. A navíc, ještě bych se ještě chtěla zeptat na jednu věc. Jestli víš, že vlastně v té galaktické radě jsou bytosti, kteří jsou tady zapletení do té špinavé politiky na planetě Zemi a kteří jsou plně zodpovědní za to, jak to tady dopadlo a že by měli být mezi prvníma, který by to tady měli napravit. No, pokud by to tak bylo, to jako tu informaci nemám, ale já bych s tím souhlasil, že oni by si to měli všechno tady, když to pokazili, tak by to měli všechno napravit. No a já si myslím, že na tom něco bude. Je na tom. Jo, že oni sami některý už přemýšlejí, začínají pomáhat víc jako individuálně každému člověkovi, který je poblíž, že to zkoušejí možnostma, jakýma to jde.
Oni nemůžou to udělat tak, jako, jak byste představili, my najednou všechno to nejde. Samozřejmě šok by nebyl žádný, to jsou jenom zbytečné obavy, ale udělalo by to takový chaos těch lidech, že by si to, jako, oni se to museli některý lidi jakoby, prožít osobně s těma zkušenostma, nemůžou přeskočit. Takže stejně tyto lidi, kteří ještě jakoby, nevěří, nevidí, stejně s nimi se ještě setkat nemůžou. Jo? Jsou příliš ještě jako stažený a příliš vyzařují takové ty strachy, obavy, které jsou... Ta největší překážka je strach vlastně. To se bavíme o tom pořád, že největší je, problém je strach. Nebojíme se, není se čeho bát. Kdyby nám chtěli uškodit, tak nám už uškodili. Protože nám neškodí přímo oni. Jo? Samozřejmě říká, jsou tam zapletenci, ale to je každý to... Oni jsou taky přece jenom z části lidí ještě pořád. Někteří, jo. Že mají něco podobného z nás. Jo. No, možná nás příliš sledujou. Tak se jim to možná jo, jako projevuje, že to přijímají jako za vlastní, jako, jo, takový ty nepostoje nemimozemský. Jo. Protože tak se neměli podle mě chovat někteří ty mimozemštění, jak se chovají, že jsou příliš polčtění některý. Jo, protože jsou tady hodně dlouho někteří. A nic pro to neudělali. A konečně by měli začít jako doopravdy pracovat. Jo. Měli by, já každý, a každému, jak mu říkám, tak to říkám, vysílejte tu zprávu, přejte si, oni jsou schopní, oni pro nás udělají cokoliv. My jsme třeba v těch Boskovicích... Jako udělají. Jo, řeknu takový příklad. Dneska existují tak zakládají si ty skupinky, takový ty pozor toho stylova Glíra, jo, to je CN5, nebo takový nějaký označení to má, že lidi se scházejí na místech, přivolávají, protože chtějí, jo, ale nejdřív je důležité, aby se k tomu sami přihlásili, jo, k tomu programu, aby se k němu přihlásili, jo, sami, jako přímo. Čem já bych určitě souhlasila, když třeba ještě nám nemůžou pomoct celoplošně, ať podporuju aspoň jedince, aby měli sílu víc ovlivňovat ostatní. No, to oni právě začali dělat, no, to nedělali. Jo, takže nedělali to... moc, viď? No, bohužel, moc ne, no. Takže oni spíš tak jako chodili po špičkách okolo, neviděli se jak do toho, a když udělali nějaký zásah, tak to nebylo takový správný, no. Takže oni to sami pochopili a vidí, že to mají začít dělat jiná, taky to tak dělají. Takže jako je to čím dál tím častější. Dokonce to, co my říkali, že nelítají do měst, to už taky zrušili, to už taky neplatí. Že já po těm lodě, který jsou přímo ve městě, nad městem, nad autobusem nádraží a nad domem a na různýma místama, jo, lodě. Takže oni už lítají tam, ale oni to lítají tak jako s tím, že nás hlídají, ne, že by nás manipulovali. Oni chtějí o nás vědět všechno. Oni nás v každém okamžiku hlídají, pozorují, aby si doplnili ty poslední informace, než to pustějí. Než nám pomůžou. Ve velkým. Takže pracujeme, pomáhajme si navzájem. To je vlastně náš úkol teďko momentálně. Otvírat se přímo, žádat, prosit, pomoc, přijďte, oni se stoupí. Oni potřebují ty lidičky. Jo, na těch setkání, když se k tomu přihlásí, třeba se vejde ta parta lidí na tom kopci, přečou si nějaký ten text, který jako přímo vyzývá k tomu, aby člověk nakonec sám řekl, přidávám se, souhlasím, ukažte se, jo, má to být takový nějaký jakoby, takový text, který nakonec všichni jakoby, se k němu přihlásí. Jo? A to jsou ty čárky. Takže oni potřebují určitý počet lidí, nějaký tisíce nebo nějaký miliony, který je, když se k tomu přihlásí, tak řeknou, tak to už je docela dost, tak jdem, jo. To ještě jich tolik není, protože ty lidičky pomaličku jako nějak se začínají stagnovat někteří. Někteří uspěli ovládají sláva zbytečně a takové ty věci, že se nepracují dál. Jo. To se všechno musí změnit, oni říkali, všechno se napraví, všechno se srovná. Jo. Takže na těch setkáních je to úplně ideální. Jak jsem před chvilkou říkal, že jsme udělali podobný v Boskovicích, tak jsme se taková parta tam sešli. A měli jsme přednášku odpoledne o kruzích obilí, bylo to příjemný, Tonička Plíšková a Vráťa a takový. A já jsem tam měl takový povídání ve Westernu městečku Boskovice. Jo? Cowboy, jo? Takový to prostředí. No. Duchu tam měli teda hodně, jo? Jako takhle, protože tam byly ty vycpaný bizoni a zvířata a takové věci, takže
to přitahuje zase tyhle ty entity. Jo. No, o tom to je něco jiného. My jsme tam byli a celý den, celá akce měla vyvrcholit tím, že společně zajdeme na nějaké místečko. To jsme teda našli, nějaké parkoviště, kde byla otevřená obloha jediná nad náma přímo. A já jsem tam tibetskou mysl, jak jsem tam hrál a meditovali jsme a přáli jsme, posílali jsme právě to přání, aby jako přišli. Což teda potom na ty fotce lidi uvidějí, co přišlo, jo? Takže něco velkého přišlo. Tři mimozemšťani a my jsme o nich nevěděli hned, jako, že tam jsou vedle nás. My jsme čekali nahoře a oni stáli vedle nás. Tak to většinou bývá. Hodně lidí jako hledá něco někde, tak jako já říkám, kde jsou ty lodě? Ale oni jsou za mnou. Jo? Takže tak to vždycky bývá. Čekáme něco tady, tak to i v životě, ale ono to skutečně je připravený na jedné straně, takže se musíme naučit jako sledovat celoplošně, jo? Jako všechno. Všechno musíme, celý ten svět, jo, vnímat takhle. No a oni v tu ránu jenom jsem to řekl, jak jsme vyslali to přání, jo, tak se rozsvítilo na obloze. No a právě v to rozsvícení bylo ten teleport, to jsme my nevěděli. On jak zblikl, to světlo je přeneslo dolů. A oni byli vedle nás a my jsme furt koukali po nich. Oni tam teda lítali, ta lotila, zastavila se nad tím městečkem, svítila tam krásně. No pak vylítla z ní ještě druhá menší loď a z té vylítla mimozemšťan. Krásná fotka, taky tam uviděli lidi. Dlouhovlasej blondiák, mimozemšťan, jo? Takže, ale takový ten nordický typ. No, že plejáďan klasického typu byl nějak. Jo, byl nějak dlouhý vlastně. Jo. A právě jsem se chtěla zeptat, koho teď vydáš nejčastěji? Jako z jakých úrovní galaxií souhvězdí? Jsou to stále plejáďani? No, plejáďani to už právě momentálně nejsou, protože ty jsou tak za neprázdnění. Oni říkají, že plejády vlastně teďka všechno řídějí. Snaží se, že momentálně jako sem lítají právě ty jiný. Ale já jsem Andromeďani, Lišani. Tady pozůstatky teda, protože ty civilizace byly vybitý, ale by si dávno. No, no a teď ty jsem taky pořád lítají z různých oblastí, Belojů, ještě jsem slyšel nějaký... Z Vegy, no. Samozřejmě ty lidičky občas tady byly Syřani, ty se už nesmějí, zlobili. No. To jsem ještě teďko už nesmí, zlobili tady taky z Venuše. Venušeny tady zlobili, no. Zakládali tady nevěstince? No, dělali spoustu. Ne. Teď se dělám legraci. No, ale zlobili jako takhle, že neplnili ten kol, který měli jako dělat. V rámci lásky. Hmm. A co se jim, ta hmota se jim tady začala líbit? No, jasně. A všecko, co patří k tomu? Všechny ty privilegie a všechny ty, no, přesně všechno, co k tomu patří, no. Takže oni začali být právě až příliš lidský, no. To se všechno muselo změnit, oni to špatně vedli a takhle to nemohlo. Nemohl se to vyvíjet správně, když to ještě brzdí sami. To je špatně. Takže ať se jim snažíme sebe víc. To mi připomíná jak z toho Matrixu, věď? Jak vždycky se sem šel na zem asi to tady užít. To jídlo dobrý a to sexe. Dobrý. Všecko prostě to pozlátko, co tady je navíc. To oni tam neznají, že? To tam jakoby není. No jo, ale jak se s tím člověk zaplete, je zlé. Přesně. Tak a to je jak s náma je lapení. No, jak se někdo lapí, tak už se potom jako těžko... To šlo jim to všem? No, tak doufám. Některým to taky nedochází, proto se museli vyměnit. Protože jim to bylo jasný, ty federace, že to tady bylo jako zanedbaný hodně let. Že to je všechno skrytý peklo? A iluze? Hodně iluze. Ale všechno se dá zrušit. No, iluze jako může mizet okamžitě, když zaopravdy začneme to myslet vážně. Fakt si zapřemýšlíme každý sám o sobě, co jsme v poslední době udělali tak z dobrýho, co by mohlo někoho něco někam posunout. Pak se o tom zapřemýšlejte. Jdem na to moc pomalu. Prosím vás, jménem veškerého lidstva, celé vesmíru vás prosím, pusťte se do toho víc lidí. Fakt se do toho pusťte, je vše nejvyšší čas a budete odměněni. Moc prosím. Včera jsem právě tuto zprávu získal, jako že to možný je, ať se lidi připojí, ať se zapojí. Buďte lidma, milujte se navzájem, konec všeho, spojte se, nečekejte, až bude konec, až nás tady rozsekají politici na kousky.
Pamatujme se, udělejme všechno, máme v rukou. Celý vesmír je v našich rukou. Člověk má největší sílu, že sám neví, že je polobůh, že je Bůh, že jsem přišel jenom na školení, zapomněl na to. Vraťme se, vzpomeňme si. Svět bude nádherný. Oni říkají, na to my čekáme. My jsme takoví. Proč takoví nejste vy? Máte stejné podmínky? Asi ne. Ty podmínky nám trošku byly zpracované, zmanipulované. Kdyby to chtělo být tak úplně dokonalý, tak by nám ani to DNAčko neupravovali, že? Kdyby nás chtěli mít hned takovýhle. Nějaký... Nám ho upravili do podoby primitiva, že jo? Takže... Téměř. Ale dostali jsme do tuštího vodu, jsme tady a myslím, že jsme lidi, jo, že opravdu máme tu sílu, že pokud si to teďko vzpomeneme, rozmyslíme, co chceme od toho světa. Cítím říct, prosím tě, primitiva, to, že nutí lidi, aby žili na půdový bázi, no, jako zvířátka. No, zvířátka. A to vůbec nechci jako urazit zvířátka. Vůbec ne, no. Já taky, no. Já třeba sleduju, já to nerad říkám, jo, ale za poslední léta sleduju třeba vývoj některých lidí, který jako na těch působek se říká, ale sami se nezměnili. Takže to je chyba. Co je na to říct? Jak se také hezky povídala tu výzvu lidem, tak jsem si vzpomněla na tu scénu z Matrixu. To je prostě kultovní film, to je něco, co prostě bratři probuzení museli natočit. A tu scénu, kdy vlastně šlo do tuhýho a ten, co tady řídil, ten Merověc, což je starý francouzský rod, co tady řídil vlastně tu civilizaci, tak on ji nechtěl pustit, protože tady měl své požitky, že jo. No a ten sám stvořitel systému na planetě Zemi, to tady taky nechtěl pustit, protože taky z toho měl svoji energii. A jediný člověk, který vlastně bojoval za tu změnu, byla ta vědma, ta žena. Ta žena, která vlastně vedla toho Nia, toho, který to měl změnit. On to nechtěl změnit, on věděl, že to musí změnit, že to má změnit, ale neměl to původně ve své vůli. V jediný vůli to měla ta vědma, ta žena. A já ji vnímám jako planeta, nebo prostě žena, ženský princip. Je to princip. A že vlastně nikdo z těch politiků, ať to byl stvořitel, nebo ty vládnoucí rody, vládnoucí bytosti tady, neměli vůbec potřebu, chuť, náladu, vůli to tady změnit. A ono to, na tom je hodně pravdy. Hodně. Podívejme se na to, asi to příklad u nás nebo v Evropské unii jako takový, že nechtějí, oni chtějí ještě přitvrdit, ale to záleží jenom na nás, jak to bude. Jo, se to začíná hýbat, myslím, odkrývat správným směrem. To jo, souvisí, my se prostě musíme ozvat. To souvisí jedno s druhým. Ano. Jo? Protože až si uvědomí to, probudíme jakoby vnitřně, tak teprve si všimneme toho, oni chtějí tomu to zabránit. No. A víš, kam ještě tím mířím? Jestli můžu tak trošičku teď malinko do té politiky, té vyšší politiky. Oni vlastně nám slíbili původně, že 12. nám schodí systém, že schodí systém starý a že už tady byl připravený nový. To je 100%, to víme. A nic neschodili. Proč asi? To není kvůli tomu, že lidi nejsou dost dobrý. Já vím, že jsme na tom velmi špatně, to o tom žádná. Ale měli na tom i svý zájmy, proč neschodili systém. Jak to bylo v tom Matrixu? Nikdo vlastně nechtěl to tady změnit, protože z toho měli svý výhody. Teď ale jsou nuceni, protože my se tady ozýváme ze země a voláme, to se tady už nedá dál žít. Máme otevřený vědomí, ale situace je nezměněna. Kdo tady v tom má žít? Jasně, no. Tak si taky myslím, že to je jeden z těch důvodů, že se to začíná zrychlovat. Že oni si to uvědomují. Jsou tlačený. Vyvíjíme tlaky ze spoda, ze zhora od těch osvícených. Oni říkají právě, vy musíte být ty, kteří jsou... To se musí ozvat. To je, když král nechce změnit podmínky, tak se prostě lid musí zvednout z roboty a jít stávkovat. Což teda jako můžeme udělat, že? Ale je to špatný, protože ty, co nám vládnou, by měli být první, kteří to mají nastavení na novo. Ty to mají vidět, ty to mají víc tím směrem a tak dále. No. Taky ti takhle někteří mimozemšťani prozradí, že vlastně jaký je pozadí? No, že to není tak růžový, jak si myslíme? Oni o tom neradí mluví. Já jsem jako... Neradí? Neradí, oni jsou jakoby zklamaní. No, špatně. Kým jsou zklamaní? No, lidma, jako takhle. Těma některýma vrchníma. Takže
Je to potřeba zmínit všecko. Je, no. Jinak se nehnem z místa. No, já si myslím, že se to právě začalo hýbat. Já jsem plný optimismu a to vidím opravdu jako takhle, že jo, pojďme do toho. Jdeme nebojme do toho, se, ano. Pojďme všichni do toho, každý. Ozvěme se, no, každý. Ze všech stran. Přesně, nebojíme se, máme za sebou tu ochranu, tu podporu. Už se nemusíme bát, už není nikdo, kdo by nás mohl zastrašit. Ty, který by mohli, jako už tady nejsou. Já myslím, jako z té mimozemské sféry. Ne, vždycky ty nám můžu taky vědovat, třeba i kdykoliv, že? Ale tam nám nehrozí už jako takový nebezpečí. Naopak oni čekají tu pomoc. Oni udělali tu technický zázemí, že? Oni tam připravili všechny ty věci, ty planety, jsou na určitých frekvenci, jo, slazděný vlastně vnitřní vesmír s ním. Naším vnitřním vesmírem, propojený slunce, matička Země už je připravená, jo, už jakoby transformovaná. Takže stačí jenom ten cvrk. A propo i planeta Země a příroda, jak to teď vidíš? Jak... Příroda se hodně spravuje. Viď. Úžasný, jak já jsem na tom kole do té přírody, vidím spoustu druhů. Ledňáčky vidím, jak lítají na potok. Se vrátí. Jo, tady nebylo vůbec. Oni lítají ve městech, v Praze lítají. Na kampě, co je ledňáčku. Všude. Podle řek, na břehách řek normálně. Jako všude. Takže se druhy vracej. Jak jsou vitální, viď? No. Jak jsou spokojení a šťastní. U nás tam dokonce teď po dlouhých letech na tom Tabačovsku se objevili mořský orlové dva. A už tam loni měli, chtěli tam založit rod, jako loni neudělali, ale jsou tam letos znovu. To je úžasné. Takže jo, jako a všiml si 100 lišek najednou je, chodí i po Lidlu liška, bez nákupního košíku teda. Teď ukazovali ve zprávách, že do Lidlu vytla liška. A u nás taky, my jdeme na okraji Prahy a tam je ta liška normálně, tam žijou lišky. Ale to může být i něco jiného, to může být to zblbnutí toho, že to je snadnější život. No ne, tak jako v pamatuješ si za totality, jestli někde vůbec byly nebyla lišky? Nebyla nikde, jasně. No. To nebylo nikde. Nebo když jedeš poslední sebou. Byla taky nestřelili, že? No, jestli měli co střílet. Takže příroda se nám pěkně... Tak, příroda no, ale jedině... Dostává sílu. No, ale víš, co je zajímavé? Nějak jsem přestal vnímat ptáky. Jak to? Hrozně málo lítá ptáků v povětří. Když se koukám sám jako do oblohy, tak hrozně málo ptáků lítá. Nám připadá, že mají řeči. Já mám úplně... V poslední době mám skoro pocit až takovej, že nahradili ty lodě. Nebo jestli no, ty ptáky tebe, nevyhnali. Ale u nás to je pořád u ptáka. Jestli tím mířením, jestli tím lítáním. Tam, jestli třeba ty ptáky nějak netlačejí pryč z té oblohy. Oni protože se vyhýbají těm lodím u tebe, prosím tě, Pavlíku. U nás jich je ptáků dost, je méně lodí. No a tam nevidím ani nikde v té oblasti, ani dopravdy, když chci vidět, tak musím jít k Tovačovu se podívat na Racky nebo na Kachny, na Rybníky, jo? Jinak tam nikde nic není. Sem tam proletí jeden čáp nebo jeden kormorán zabloudělý, jo, na ty jezera a to je všecko. Takže to tak jenom mimochodem říkám, že to je zajímavé, že lítá méně ptáků, ale za to lítá víc lodí. No. Jakože je nahradili, jo? Nějak mi to připadá. Protože opravdu, když si tak koukám na ty fotky, jo, když to nafotím, potom se podívám v tom počítači. No právě, tak já jsem si původně třeba myslel tak obrázky, říkám, to jsou však, jsem mohl ptát, pak to zvětším, ale on to jsou všechno lodě, tak tam jenom jeden třeba, 50 lodí, jo, myslím, to by to bylo obráceně. Takže letí hejno lodí, místo jenom ptáku. Už až tak a přímo nad vesnicí. No, já u lidičky vidějí potom, jako uvidíte, co ty fotky, které jsem jako nafotil za to letošní rok. Jo. Jsou to dvě kategorie, denní a noční. No v noci, no úžasný. Světla, bytosti, duchy, které tady nebyly. Jo, zvláštní energie a hlavně to, že v té noci už ty lodě jsou na zemi. Že nejsou ve vzduchu. Takže v tom vidím ten pokrok. To že přistává, že stojí a že zadne. Za dne jede autobus směr Tovačov-Olomouc. Zastávky a tady stojí, autobus zastaví a stojím v tom autobuse, koukám a na poli stojí loď. 200 metrů. Nikdy tam tak jako nestálo. Přímo u té čekárny. A nikdo si ji nevšiml. Všichni koukali do mobilu nebo do takových věcí a nikdo si ji nevšiml. Zase jsem tam byl já, kdo na ně koukal takhle. Jo. No. Takhle já jsem pro ně trošku jako takový jako zároveň exot. On mi říká ten mimozemšťan, jako, on mi říká, ty jsi zajímavý člověk v tomhle tom směru. Jakože my furt nevíme, co si máme myslet jako, jo, o mně. Takže mě pořád studujou, vylepšujou, něco se mnou pořád dělají. A já mám pocit, že oni mě zkoušejí.
Jo, že mě učí nějaké určité věci. A potom třeba, když vyhodnocuju, tak já už nekoukám očima. Já jsem pak o nich, aby se naučil používat výmyslný orgán, takže používám vlastně už dneska třetí oko. Sedím tohle, co tak ukážu, tam je ta loď. Už je tam vidím, jo. Takže já takhle fotím s tím foťákem, přestože mám ten foťák jiný, protože tam ten se mi rozbil. Ne, se mi rozbil. Ten tvůj navibrovaný se ti rozbil a ty jsi se navibroval ten novej, ne? No, já jsem si ho navibroval. No jasně. Jel jsem na kole a měl jsem obračně, protože jsem přejížděl rychle z místa na místo, už jsem viděl tam tu loď, jak jsem chtěl přejet, jo, na jedné místo. No a v takový zatáčce jako a kabela otevřená a foťák udělal hup, 50 tisíc pryč. No jako rozbil se, no, úplně nedopravitelný. Takže jsem pořídil jiný tělo, zrcadlovku, jo, jiný taky nekoná. No a jako jsem poprosil a nějak a on funguje stejně. Takže fotím skoro až víc, jo, něco až víc. Takže jako tak mám čím dál tím víc a velmi, velmi zajímavý, jo. Dopravdy mám lidem, kteří to ukazují, říkají, to jsou věci, které tady ještě neviděli, jo. No, dlouhý šipky, takový hrozně dlouhý lodě, jo? A nebo, nebo ty válcový. To taky průzkumný, nebo no, co? No, takhle. Ty, co svítějí modře a červeně, nebo červeně a bílé, světýlka na těch lodích, jo? Tak to jsou právě vnější. A ty, co svítí zeleně, to jsou podzemšťani. To určitě lidi, a ty to taky určitě ví, že máme pod sebou vlastně další svět, že? Jasně. No, kde žijou ty bytosti a oni budou první, kteří se nám ukážou. Podzemšťani. Protože mají jako podobné vibrace. Protože my s náma jsou, jo, ve spoji mnohem díl a jsou tady od počátku jakoby lidstva, jako vědí o nás nejvíc. Vědí o nás úplně všechno a oni v poslední době právě z té země vylítávají víc a víc, nejčastěji. Jo? Já třeba, když on tam udělá tu bránu, jo? A, tak já tam stojím třeba, čekám na ní a oni vždycky jako z nich vylítnou jedna nebo dvě lodě, jo? A nebo obráceně zase pryč, jakoby mizej. No a teď, když tam čekám na tom samém místě, já už chodím jenom na ty, já mám pět stanovišť, jo? Který jsou stabilní, na který chodím, a ve stejných časech, a on ve stejných časech tam přilítnou, jo? To jsem tak domluvený. Takže já chodím už jenom po těch místech a jenom po tím na těch místech nikam nemusím vůbec chodit. Jo? A nebo když nemůžu, tak je přesunu k sobě, tak? A oni lítají nad mou zahradou. Nechodím jako na pole, ale přímo nad barák mi přilítnou. A tam třeba lítají celý den, jo? Já se jenom fotím, sedím na schodech, jsem měl bolesti, tak jsem nikam nemohl jít třeba, jak jsem si takhle. Takže takhle, oni jsou tak čím dál tím víc a otevřenější, přibližují se, nevypínají maskování, jo, nezapínají teda, jo, pořád jsou jakoby viditelní, aspoň pro mě. Takže já vidím to právě, jak to nabývá, takže to už něco znamená. To už něco znamená. Dobře se to poslouchá. Jo. Takže tak, no. Já myslím, že se teď budeme scházet častěji. Co ty na to, když je to takový už v pohybu konečně? No pokud se to hýbe, jo, a bude se to hýbat tím správným směrem, tak se bychom měli všichni se setkávat častěji, jak se říká. Jo. Protože kdo to bude dělat? Jo? Jedně ty hledci, kteří se chtějí setkávat, kteří jsou otevření, tak jako svým způsobem je naše povinnost, jo, se zapojit. Všichni. Ty jsi to myslel jak? Jakože bychom tady se setkávali, proč ne? Jasně, já jsem... Podávat čerstvé informace. Čerstvé informace. Já jednak mám kamarády a přátelé, kterým to posílám, jo, pravidelně, ale zase nemůžu úplně všechny najednou sloužit, jak se říká, tak by to mohlo takhle nějak třeba fungovat. Mám z toho radost. No. Takže to jsou věci, které nás teda čekají. No, na to jsme připravme, ale to je ještě potřeba dopracovat něco, jo, každej, a pustit se do toho. No, příští rok bude hodně intenzivní. Těším se na to setkání s tím Danem Sergio. Mm-hmm. Takže, jo, tak cítím jako takový další změny, jo, že se to tak nějak vyvíjí, jo, z mého pohledu, ale určitě každý z nás má něco podobného, jo, že prožívá takové nové věci, nové zážitky, že je vidět, že se to něco děje, jo. Že dřív jako se jenom hodně mluvilo, ani se jako by nedělo. Mm-hmm. Jo, pamatuješ, jak bylo 2012, to, jak všichni jako, jo, tohle co všechno jako.
Nakonec se nic nedělo, ale ono se dělo, na jiných úrovni. Ono to nebylo na té viditelné. Každý by si to chtěl představovat, ono tady fyzicky živě. Ne, z jejich úrovně není důležitý, aby to bylo na té fyzické úrovni. Vždycky je základ ta duchovní, ta podstata a to ostatní už je ta omáčka. Jo? Ta opola vždycky naroste na to, jo? Vytvoří se. Ale od té doby, co chodí do hmoty, tak zjistili, že už to není jenom omáčka ta hmota, tak. Že naopak, že pro nás je tady ta nejdůležitější ta hmota, protože my v ní žijeme. Že tam nahoře to jde rychle, to je jednoduchý. Tam ta hmota není, že? My se tam máme poučit, naučit tu hmotu používat, jo? No ona tam právě není ta hmota, no. A naučit se vlastně používat lidskou lásku. Tam taky není, jo? Tam to je jiná, není. Tam je univerzální láska. Tak. Jo, a tady je lidská. A emoce? No a emoce, to oni nemají. Jakoby svým způsobem. Někteří taky je vidí, že jsou tam individuality, jo? Někteří se můžou změnit, jo? Jako ten reptilián, že? Ale ten, co mu jako to všechno odpustil. Takže ten se taky změnil. Takže možný to je. I každý se může převibrovat, změnit celý vesmír. No, když budeme si přát, tak oni to udělají, jo? I pro nás, jo? No, tak co ještě? Fotit budu pořád, čím dál tím víc materiálů, jo, budu dávat, dobře. Když třeba nebudu tak často vidět v tomto roce, jo, nebo tak už, protože těch přednášek, setkání nedělám tolik, musel jsem to trošku skrouhnout, jak se říká, ale jsem tady, pracuji čas na sobě, hodně ještě pracovat a věnovat se té činnosti, protože kdy, jo, když někde furt cestuju, jezdím, furt někde jsem, já se tomu nemůžu věnovat. A to je jako, já to vidím jako hlavní úkol, že? Takže se tomu chci věnovat maximálně a taky to dělám. Potím, natáčím videa, ukazuju se zajímavé věci, ještě nemám zpracovaný. Třeba v Olomouci nad Svatým kopečkem, nedávno jsem natočil video 20-minutový, jak 4 lodě tam tak blikají červeně, žlutě, zeleně, modře nad tím kopcem, jo, nad tou bazilikou. Jsou takové novinky, které dřív tady nebyly, to všechno přijde. Jo? A jestli teda budu moc, tak vám sem tam jako sem pošlu nějaký ty fotovidea z těch mých fotek, tak jako to bude dneska, že si to pustíme. Mm-hmm. Ještě prosím tě, kdyby diváci měli zájem jít na jakoukoliv tvoji přednášku, kde tě najdou, jak tě najdou? No, bohužel letos ne. Já nemám žádnou letos přednášku, všechno jsem zrušil. Jo, takže potřebuji dopravdě musím dotáhnout všechno a musím svůj proces a musím se věnovat tomu, co jsem si slíbil a co jsem slíbil jim. Jako, já bych neměl jinak čas. Takže letos dopravdy práce a to by mělo být inspirací všem, ať každý na sobě makáme, co nejvíc to jde. Mm. Já to cítím taky tak, že... A příští rok, jako uvidíme, já si myslím, že to bude dobrý, jako, že se hodně věcí mění a změní a budou i viditelný a to si teda příští rok nebo snad dřív ještě povídáme o tom, jo? Určitě. Jak to přijde, jo? Protože já rád přijdu, když budou nějaké novinky, tak... Jako, že budou. No, jako, že budou, to, jako určitě jsem si jistý. Jo, takže tak, no. Co ještě? Co jsem ještě něco? Tolik je informací, mě vždycky napadnou nějaké myšlenky, když jsem už jako mimo toto natáčení. A píšeš to na nějaké stránky? Ne, nemám vůbec nic. Poznatky nebo různý? Ne, jenom tak pouštím mezi těmi známýma. To je podstatný. Já to nevidím jako, to zase, mně by to připadalo, no to tak třeba není, ale mě by to trošku připomínalo jako to. Hromadění ega, jo, nějaký. Takže já to radši nedělám. Šup mezi lidi, jo, otevřeně, bej v tom naplno, neskovávat se za papíry. Tak jo. Takhle. Takže všechny ty povídání, všechny ty přednášky, všechno dělám naživo, tam, kde to má být, kde jsou na to lidi připraveni. Takže tam mě lidi můžou potkat. A nebo mě můžou pozvat. Jo, já vždycky říkám, proč mě lidičky nepozvete někam, když chcete se něco dozvědět, já se tak často vidět nejsem. No nikdo nepozve, a já bych přijel třeba, jo. Tak možná, že teďko mě někdo slyší a že bude chtít, aby jsem jim přijel popovídat. Ale jinak momentálně tento rok jako oficiální nemám nic. Čili můžou tě pozvat nejlépe na příští rok? Určitě, na příští rok, jako by to chtělo do konce roku si už udělat nějaký, abych si to mohl rozvrhnout do toho diáře, jo. Jestli teda budu mít čas nebo ne, protože uvidím, jak to bude všechno. Jestli já budu cestovat do světa, mám být pryč dlouho. Slyšel půl roku.
No, v zahraničí. No, v tom Peru. No, tak jestli to je pravda, jo. Tam teda pojedu a to nechám otevřený. No, tak jako tak nějak to přišlo, si myslím, že na tom něco bude. Takže ten rok, příští rok taky bude tak jako skrouhlejší trošku, ale to budou si zajímavější poznatky a věci o tamta třeba, nebo co bude předcházet tomu. No, to, co předcházelo třeba tomu, že jsem tady dneska, jo, to taky je důležitý, zajímavý. Jo. Jak to? No, protože já jsem už nenechávám nic jen tak náhodě, při každý takový věci vždycky jdu poprosit, poděkovat, jo, za takový věci, aby se nám nestalo nic, no, co by nemělo. A taky jsem musel něco slíbit, taky jsem musel něco tohleto, ale jako nebylo to nic tak zlýho. Jmenu jsem byl v nějaký kouli a včera, jo, pětelná koule, uvnitř jsem byl, viděl jsem ven, ale já jsem viděl ven, no, nic víc. Něco se tam stalo, něco se změnilo, něco mi něco řeklo a najednou zase pic, jak když jsem byl v bublině. A ne zase pic, že to byl pryč, už jsem tam stál zase sám na tom poli. Jo, protože jsem tam přišel opravdu z toho úctu, vždycky přijdu tyčinku, zapálím, jo, zacinkám, pak poděkuju, poprosím, jo, mm-hmm. Takhle. No a tak jsem to udělal a on to udělal takhle, jo, že udělal tu bublinu. Že on se asi nemůže ke mně nějak dostat, jo. Mm-hmm. Ten muzeum chtěl, já bych ho rád poznal, ale když jsem ho viděl na té večerní fotce, tak ho tam je uvidíte, je to takový hřmotná bytost, dlouhovlasá. Když to tak vlastně vezmeš, tak když jsi tady byl poprvý, tak ty ataky byly docela silný. A ta vůle přerušit náš rozhovor, vlastně nám tady vyply kamery, že jo, poprvý. A když to porovnáš s touhletou dobou, to je velká změna, to jsou čtyři roky nazpátek. No, to jo. Kdy to bylo poprvý? 4, viď? No jo. To byly úplně jiné energie, viď? Úplně jinak to bylo, no. Tak je to vidět, jak se to fakt vyvíjí. K lepšímu. Teď to krásně proudí, nedrhne to. Já jsem ani nenapadlo, že by někdo blokoval naše povídání, ani z fyzického, ani z jemnohmotného těla. Normálka. No, jak probíhá to, jak mělo být, no. Já jsem to teda jako to poprosil, tak vidět, že to třeba i funguje, jo. Že to má někde nějaký dopad, když to má nějaký smysl. Tak se to hodně se tak, to posunulo. Hodně se to posunulo. Si to pamatuješ dobře, co se tady dělo? No, vlastně. To nedá. No, co to bylo za odpor? Ale to bylo i co se mi dělo doma, že já takový ty věci, ty následky toho všeho a tak, to o tom já ničemu nemluvím, protože tím nechci zatěžovat lidi, aby nedostali ten strach. No. Strach je brzda. No, takže to... To jo. Všechno jako se to zase posunuje někam jinam. Takže teď už to vidím jako zase trošku jinak, než jsem to viděl před těmi lety, když jsme si tady povídali. To bylo takový revoluční. Teď už tady sedíme tak jakoby s různýma zkušenostma. Nás to vidím malinko jinak, už ne tak možná polonaivně, jako dřív. No, taky jsme... Taky nám to nebylo zpřístupněno, že spoustu věcí prostě nebylo možné vůbec se dozvědět z normálních channelingu nebo z normálního... Jasně. A ty zprávy potom chodí mezi lidmi, jsou upravený, většinou nějak už předělaný, už to není, jo, přesně, co se děje teďko to nějak jinak. No. I ten přísun informací se hodně zlepšil, viď? Hodně. A i v těch televizích, myslím jako na českých televizích, jo? Ale v různých pořadech a internetových televizích, kde jsou opravdu čím dál tím víc ty pořady, ty články, ty věci, jakože se do toho, no, hodně se zlepšuje situace, si myslím. Zlepšuje. Já jsem tady znovu byla překvapená, co myslím, že to bylo na ČT24 nebo ČT1, ČT24. Často teď mluví o tom, hlavně ve zprávách, že prostě pralesy jsou na tom velmi špatně. Že prostě se drancuje příroda, že se ničí pralesy kvůli naftě. A byla jsem překvapená, že to pouštějí i do státních médií. Že vlastně už to je takhle daleko, že... Ale to je jakože pro dobro té přírody, jakože proti těm, co to dělají. To je velmi pozitivní. To je. To dávají ve zprávách. No, mně se teďko líbila by oficiální zpráva vlastně v tom Maďarsku, jak spálili to... ty pole s tím DNA, s tím manipulovaným mobilím, že? No. Co i ty národní nějaké americké společnosti dodávají, jo, tak GMO, že, takový ty věci, tak oni to Maďaři spálili, oni s tím neschyní nic společného. A spálili to proto, protože to DNAčko je tak flexibilní, že se může dostat do jiného druhu. Jo, změnit, ovlivnit další, zničí se jedním ohněm.
No, DNA, tak rostlin, jo, takhle. Takže oni se s tím, no, zatočit s tím zkrátka musíme. No. A je vždy, že ty, na těch oficiálních úrovních to jde, že některé zkrátka jsou zlepšeny, někteří to berou, vidí, že je potřeba, ono nás to zase postrčilo, takový ty krize teďko, tak ty lidi to hodně postrčí, mm-hmm. Oni to se dál, takže i ty lidi, kteří jako nikdy neviděli ty problémy, ty starosti, ty strachy, jo, nebo něcokoliv jiného, najednou si to jako víc uvědomují a začínají to řešit, už se sami nebaví, tak si nebojí se jich soudruhů jako stranických, jo. Jako by mluvit před ní, jo, na veřejnosti, protože to je dneska, každý si nemůže říct, co chce, že, a tak dále. Jo, takže to vypadá jako nadějně. Tak. A tím bych ti chtěla moc poděkovat za dnešní povídání. Vypadá to nadějně. A moc se těším na příští setkání. Já pozvem se tě rozhodně dřív než za rok, protože teď bude mít opravdu důvod, už to začíná si zase hýbat. A zlepšovat. Tak jo, tak já rád přijdu určitě. A často jim se jich ptej, jak to vypadá s tou politikou nahoře? Tlačím na ně. A budu na ně tlačit. Já to cítím jako, že můžu, že když mám tu příležitost, tak to udělám. No, takže to by bylo vlastně... A diváci teď můžou pokračovat na záznamy? Tak, no. Které se nám poskytl? Děkujeme. Já taky děkuju za pozvání a ještě lidičky. Pořád po mně chcete ty fotografie, tu hudbu. Já nejsem schopný to nějakým způsobem udělat oficiální formou, tak jsme se domluvili teda, že já ty svých fotografie jsem potočil svou vlastní hudbou na tibetské misi a po tomto povídání se budete moct podívat na dva takový krátké, asi 20-minutový fotovidea, tomu říkám, jakoby, jo, to jsou zpracované fotky v programu, kde se prolínají a kde mám už vytažené ty lodě a tak dále. Takže pár set lodí tady uvidíte, jsou to dvě kategorie, denní a noční. Andělé, duchové, mimozemšťani, lodi, všechno, co kolem mě a kolem nás tady frčí. Jo, všecko to mám zachycený. Jo, pravdy. Jo, se tomu plně věnuji a budu se tomu věnovat víc a víc, protože toho přichází víc a víc. Takže se doufám, budou ty filmy líbit, ty mý fotky, protože jich je strašně moc, tak jsem to začal dělat tou formou a samozřejmě já tady mám starší roky a postupně to budu zpracovávat, udělám nějaké takové věci, dám to na veřejnost, protože já nemám vlastní stránky, měl jsem, ale zrušil jsem to, protože mi to lidi hrabali a mazali a takové věci, tak jsem tím skončil, takže to spíš budu dávat třeba sem k vám. A nebo na nějakou takovou... nebudou mazat. Vám to právě mazat nebudou a myslím, že to bude ve správných rukou a hned to půjde mezi lidi. Určitě. Jo. Takže pracuju, krásné filmíky, pro vás ještě připravím. Děkujeme. No a na závěr ještě, když už teda bude to hraní, že jsem tady vždycky na začátku točil nějakou mističku, tak to jsem tentokrát takhle, vidíte, neudělal, protože toho hraní ho bude dost. V tom mm-hmm. filmu, protože to je celé mé vlastně jedno CD jsem tak jako rozdělil na ty dva dokumenty. Úžasný. No. Takže, a co vám to líbí? A doufám, že se vám líbilo povídání s námi dneska a budu se těšit na další setkání. My také. No. Mějte se krásně. A co nejvíc svým zemštěnům ti přeju. Budou. Tak jo, ať lítají.